On si vykopal ten hrob a teď do něj leze. Leze a furt a hlouběj. El prezidenta, kámo, to jsem v životě tady to sousloví neřek. No to je jedno. On se nakonec i zakopes. Že z důvodu jejího umrtí ne. Hospoda uzavřena. Přišla ke stanu Pavlačiče a Zápražnýho a oni nějak vzali, z nějakého důvodu se jim líbila taková ta cedule, kam píšou, dneska máme, vole, zelnačku a tohle, a to prostě rozjebali a naházeli to před stan do nějakého potoka, nebo šutrama to rozmrdil, nebo něco víc. A ona tam prostě ráno přišla, prostě viděla to tam, tak to bylo takový jako nějaká nepříjemná situace, no, ale nějak se to vyřešilo, se omluvili, zaplatili to nebo něco, no, ale byly to takový ty kluci toho ražení, že prostě nalém se a něco zničíme. Takže prostě zbalím ty děti, kdo má dvě děti, tak ví, jaký to je prostě to. Takže jsme prostě zbalili děti, nasedli jsme do auta, jeli jsme prostě z Řepory až jako do té ulice, jo, tam jako zaparkuju. Našel jsem místo? No, našel jsem místo v pohodě. Tam jako jdeme, zjistím, že tam je prostě asi 6,5 milionů lidí, že nevidím vůbec nic. Jo, a to já už jsem tady říkal, normálně ti lidi řeknou, jako že třeba já jsem byl na koncertě a tyhle neviděl jsem vůbec nic, vole. Znamená to jako, že tam chvilku někdo stál a jako, že si viděl špatně. Ten koncert si prostě viděl, jenom si neviděl úplně skvěle. Jo. Ale my jsme neviděli nic. Nic. Jako já jsem fakt neviděl vůbec nic. Takže tam prostě lidi po stěnách, že jo, lezli. Koukám tam prostě na Třeštíka, na balkónku. No tak vás tady vítám u našeho switch-offu prostě pro dnešní den. No. Čau. S pořadem číslem 3. S pořadem číslem 3. Málo nebyl zase. S pořadovým číslem 3. Jak to? No, tak jednoduchý. No kvůli tobě, vole, když jsi přijel pozdě. Podívej, co máš za bordel na sobě. A to je třetí díl, jo, teprve. Třetí? No, protože jsme jich dělali třeba 50. Musíme dělat častěji, co si. Ten pocit máš jenom proto, že no, už tak nemáme, tak o čem povídat. Tentokrát jsem to jsem chtěl právě říct, jo, že to máš jako, to napsaný. Že to je jako zajímavý, že, jak jsem si to, že to je zajímavý, že že to lidi jakoby nevidějí, co zatím jako je, že třeba se ti sem jako vůbec dneska nechtělo, že mi se sem jako vlastně nikdy nechce. Mně se sem jako strašně nechce. Vlastně nikdy. Jako, jako se fakt jako nepříjemný, že, jako že to není taková život, sranda, jako, že to otravuje život. Jako, jsem jed, ty vole, jak jsem jako vole, jedeš 10 minut? Ne, jako nechceme to znělat jako hnusně, jako, že to vlastně nevděčně vůči těm, co na to koukají, protože já nechci zase, jako, že si vážíme jenom těch, to se mi líbí v tom podcastu Skatechop, že tam fakt jako děkujou všem, děkujou prostě, to, ale to jako vlastně rodičům, taky děkujete. Jo, jako, ale že jako děkuju i těm, co se podívají třeba na YouTube, jako, jo, že jako, a o něco trošku víc samozřejmě těm, kteří si to platí, no to pěkně se do toho zamotal, ale že o čem jsem to mluvil? No o tom, že jsi chtěl hlavně poděkovat těm, co platí. Ne, že jsem chtěl poděkovat jako všem právě, ale že to ví fakt víc je, těm, co no že to je jako facha, že opravdu je, prostě je neděli, vlastně no to nehodí někde se, že vole, musíš koukat, v kolik tam mám bejt a najednou sem přijdeš, teď mi nevíme o čem mluvit, ty přijdeš úplně naštvaný, ty se ještě naštval mě, protože si napsal, že v půl pátý mě vyzvedneš, do toho ty mi voláš, že ve 4 tady mám bejt, takže prostě totální jako myšmaš všeho, vůbec jsem to celý nepochopil. No, já jsem se snažil, takže, no, ale takže mi vlastně sem sejdem jako dělat srandu, ale v podstatě my se vždycky všichni na sebe vzájemně úplně naštveme jako za začátku. Což jako vtipný, do toho ty tady no tady jedno zavřeš v okno, vole, a hned potom to zavřeš v okno, tak se tady prostě prdneš, ty jaký prostě prdne se mi tady vysral do psychu, ty vole. Prostě, ty argusy, vole, z něj vylezly, ty vole. Je to náročný, je to náročný. A co piješ, ty prase? Je to, nevím. Hoši, dneska Lidl, bageta k obědu, sojová tyčinka, 5 argusů, 88 korun. Odcházíš. Děkujeme za inspiraci. To je vítěz. Uvidím, jestli ji využiju. Víš, ale děkujeme. Jako svět neúspěchu winning. No, argusů 5, sojová tyčinka. 88 korun, ještě těch 8,8. No, no. Přesně do toho svět neúspěchu. Nechal jsem díčko samozřejmě, aby to nebylo 88. No, to jsem jako fakt nechtěl. No tak gratulujeme, trávo, že no tak někdo má ten život samozřejmě dobrý, kdo si to umí zařídit. Jo, ale jeho potěší prostě věc, že jako si udělal nákup, kde je 5 kusů piva a stál to 80 korun. No. Já jsem si kupoval na benzínce pivo, tak stálo 1,80 korun. Ještě tě osajová tyčinka. To jsi pěkný blbec teda. Jsem, no. Ale a pak, vole, si koupíš pivo za 80 a vyžíráš mě tady můj argusek. Jenomže já jsem tak pospíchal, že jsem si ani nestačil koupit to pivo. No a jaký máš den, Jakube, dneska? No mám blbej den, no. Jako, co si budem povídat, budu tady dělat, vole, vysmátýho týpka z Instagramu, vole, jakože svět je skvělej, tohle. No, hlavně jsem si vzpomněl, že jsem udělal ten Nosgr, ale musel jsem, vole, namyšlenýmu šindlářovi dát talař. No nevadí, zklamal jsem sám sebe. No dal jsem mu, samozřejmě. Na rozdíl od vás, jo? Vy jste mu ho ještě nedali. Já mu mám dát jako
kámo, žádný tady žádný nebudu, vole. Já jsem ještě nedal ani ten první, vole. Já jsme tady všichni seděli, ne? Pozor, ne, já se nesázím, no rozhodně, jako mě do toho netahíte, za prvý já se sázet nemám. Jo, promiň, to asi, to mi vůbec nedošlo, ty ne, dobrý. Ale myslím, že jsi tady seděl, ne? Tak ne, dobře. Tak Pek tady seděl, Pek. Tady do toho hodí úplně, ani nevím. Ne, ty ne, promiň, Mirku, já vím, že ty ne. Tak se omluv naposledy. Omluvám se. Dobře, no, teď přijato. Upřímně, ale tentokrát upřímně, protože jindy je to velice neupřímný. Tak, takže, bez Xenos Grnohel. Těsně, a to se kurva nepočítá. No, takže mám prostě na hovno den, ještě jsem si na tohle musel vzpomenout. A zaspal si. Zaspal jsem. Zkurve znám celý natáčení. Zničil jsem vám natáčení. Jako, omlouvám se, já nemám rád nedochvilnost, ale tentokrát se to fakt posralo. Mě to taky ještě, jako když naštvalo, jsem jel, teď mi je mít jako líto. Se, no. Ne, nemusí, ne. Tak není dobře, tak mě jenom naštval teď teda. Teď mi přijde, že, máš, že jsi obalený krepáčkem a máš na sebe ty nějaké manželstráčky. A dostáváš tu půlku z toho půlku koblihy, tu část bez marmelády. Tu část bez marmelátky, ano. Ty jsi dnešní den si dostal tu část bez marmelády. No, já už ji dostávám asi půl roku, ale no, je to prostě tak, no. No, den je blbec, no. Ale můžu si za to samozřejmě sám, že jo. No, tak vidíš. Já tak, jsem to měl za 88 a on má den blbec. Že jsem byl v pátek na kartách, no a táhne se to se mnou dál. Ale o tom nemůžeme mluvit, protože tady Mirek. Tak, a jaký máš den ty, Mirku, pověz. Jako v pohodě, my jsme byli s malým ve skateparku, no, koupil jsem mu koloběžku teďka, jsme mu koupili. Co? A no, hele, tak jak to je, tak to je. Tak chtěli, hele, já ti řeknu prostě. Upřímně, prostě, já jsem strašně rád, že to, ten klučík můj, že se jako hejbe. A já prostě jako skate má, koupil jsem ukvapila skatek mu kompleta, ale prostě zatím jako, on si na tom prostě nezajezdí ve 4 letech. Hmm. Jo, a já když vidím, že on si vezme tu kolobrndu a jezdí si tam a je spokojený, tak jako tohle není věk, kdy já ho prostě do ničeho tlačit nebudu. A já jsem prostě rád, že to dítě se hejbe. Jako by měla být tak do 10 let a pak už je to zvláštní. Prostě, jako, no, hele, prostě já jsem rád, takhle, že se hýbe. Jo. Si, no, jasně, to je a prostě to 4letý kluk, to není prostě, že... Jako tam... Ale když mu bude 30 a bude po tobě chtít koloběžku, tak to bude blbý. No, takže, no, takže tak, jako, takže já jsem za to rád. Teď ještě on už vlastně teďka se naučil jezdit a to je super, že on vždycky mi byl tak jako za prdkou, jo, pořád, že jako tati, a buď tady, já chci tady. A teď si tam fakt jako drandil. Jako ještě, tam jdeme dopoledne v Řeporích, jsou ty prázdny, tak tam je prázdno. Chytl se tý party, ne? Co tam by se dává. Takže už tam jako on má, už tam kouří. A, takže tam vlastně vůbec nekouří. To je zase zajímavý, to úplně odpadlo. Všim si z toho, Kubo? Ne, to se nepozoroval, ale dělají nekouří. Strašný bordel to lidi. Minule dělej, to jsem říkal, no. Že tam máš být ty a všechny sprdnout, protože jsem normálně začal sbírat ty odpadky už automaticky taky. No, normálně to, bordel. To je extrém. Ale už nejenom nahoře, ale i dole, kde se dáváme u tý dlouhý, tak tam všude petláhve. Já říkám, to ani není možný, že bych vzal petla do pivu a hodiny za sebe. Já to nechápu, já to vůbec prostě nechápu. Nejde. Ale já jsem se tam tak vytočil, to jsme tady říkali, nebo ne? Já jsem se tam vytočil, já jsem se dlouho takhle jako fakt nevytočil. Jo, ale a to, jak jsi se vytočil, tak nejenom mě, já jsem chvilku nevěděl, jestli si neděláš prdel, protože to bylo fakt jako docela komický. Jo, jak tě znám, jak jsi takový jako Louis Define, trošku jako takovej neurotický prostě tohle. A teď ty ses tam rozčil a já na to čumě říkám, hej, ale to ona si myslí vážně. A ty jsi byl normálně v záchvatu. Já nejdřív byl v klidu. Kdo tam ještě byl? Ještě s náma. Nebyl tam Shindy? Možná, ne. Někdo a říkal, ty vole, já jsem poprvé Marka viděl, fakt vážně se rozšel a nevěděl jsem, jestli je to sranda nebo ne. No já byl, hele, já ti řeknu, jak to bylo, jo. Já si to pamatuju, já jsem byl v klidu. Možná Ferenc tam byl. Jo, možná, no. Já byl jako v pohodě. Protože já jsem jako jenom tak si říkal, tak oni tady prostě jako nechávají odpadky. A je, že i na Lužinách jsem xkrát jako uklízel. A najednou si říkám, ty vole, ale jak tady vlastně můžu nechat ty odpadky? A ty vidím ty typy těch odpadků, víš, jako ty čipsíky, tohleto, Red Bull, KFC. Prostě tam KFC najednou. A teď si říkám, a teď vidím vedle toho, jak tam jsou ty dvě velké popelnice, rozumím, jako u toho úplně. A teď najednou mě to úplně, já jsem se jako self nasral, že jsem se jako sebehec. Fakt někdo přihazoval uhlí a najednou mi to všechno začalo dojíždět a úplně jsem se normálně, až mě to jako, a teď mi naštvalo i to, jak moc jsem se naštval. Ale když jsem si představil, jak někdo opravdu tam sedí, jako pije prostě tu lahvičku a teď ji jako položí a někdo řekne, hele, tak kluci, tak jdem. On, jo, jo, počkejte na mě. A ty tu lahvičku tam nechá a nechá tam i ty chipsy a nechá tam i jako ty arašídy a nechá tam jako všechno. Tak si říkám, tyva, tak to není možný přece. Jako, no a zase mě to, mě to úplně, hele, našlo. Já jsem, měl jsem rozepsaný i post na Řeporickou skupinu, chtěl jsem tam jako napsat. Teď tam to přidávat nejde, takže prostě Novotný, jako tomu jsem pak psal, teď on jako, že mi dá tam nějaký přístup, abych tam teda mohl přidat příspěvek, ten mi zatím jako nedal teda, ale to jedno má toho jako hodně, ale já tohle to potřebuji fakt jako začít řešit. Fakt to chci začít řešit a tam je totiž blbý, že ty nemůžeš, jak vás to už nudí, ale já to chci říct i divákům, prostě fakt vyhazujte odpadky, kdekoliv jste, to je neuvěřitelný.
Jo, teď ty nemůžeš, tam je blbý prostě najednou těm klukům, já jsem párkrát tam přišel a ty tam je prostě parta lidí a jim řeknu naprosto bez jakéhokoliv důkazu, nebo že říkám, hele kluci, zár, hele, potom ty odpadky hlavně vyhazujte, protože tam spousta z nich ty odpadky jsou normální lidi, jak je vyhazujou. Tak jako je to takový nefér, jako je takhle rovno hodit do té škatulky, co ne. A já jsem třeba tam fungovalo přesně tohle, že oni jak tam sedějí a jsou mezi nimi ty odpadky, tak prostě za nima, no přijdeš jenom beze slova a začneš ty odpadky sbírat mezi nima. Jo, jakože, hele, posuň se jenom trošku a oni vidějí najednou, mě viděli, jak to tam sbírám a oni tam jako sedí jak pecky. A jednou říkají, je tak to, že mi jako vykaj, je tak to jste hodnej, že to takhle sbíráte. Já říkám, no hoši, tak když to prostě někdo neumí vyhodit, jo, a tak no hrozně mě tohle to trápí, že to ty lidi fakt vyhazujou. A ty nemáš totiž šanci, to je taková blbá věc, že ty nemáš šanci, tak si lokni zatím a ty nemáš jako šanci, ty nemůžeš člověka načapat, že něco nevyhodil, rozumíš? No, jasně. Ty bys musel vidět, až odchází. Ty bys musel mít důkaz, že on tu věc vyndává z batohu, že on tu věc jako jí a že i když on odejde na chvilku, tak stejně by ti mohl říct, já jdu jenom k Vietnamcům, já jsem to pak vyhodit chtěl, ty co to bylo za zvuk? Slon. Co to je za zvuk? Slon. No, co to je tady za zvíře? Takže ty vlastně nemůžeš někoho jako načapat, že něco nevyhodil. To prostě skoro nejde. A to je teda fakt... Forenzní detektiv, kdyby jsi byl, nebo něco jako... Jako fakt tohle mě trápí a to je můj velký úkol, aby se tam fakt uklízalo. A nebo můj takový sen, takový malý sen, takový malinkýho detektivka je prostě načapat někoho, načapat aspoň jednoho člověka v životě chci načapat, že to fakt nevyhodil, vole. Víš, jako konfrontovat to s tím a říct mu, kámo, ale ty čipsy, když já tě viděl, jak to jíš, no jo, ale já jsem, no co jsi chtěl, jako, proč jsi to nehodil? A jako, no já bych to jako, ne, ty bys to, já už tady s tebou stojím, už jsme kilometr od skateparku, víš, jako, načapat ho, aby prostě mi vysvětlil ten jeho pochod, kdy prostě to tam jako fakt nehodil do toho koše, tam jsou fakt dva velký kontejnery u toho. Sečteno, podtrženo, chybí tam bimbo. No, tam chybí fakt někdo takovýhle, jako, ale já to začnu dělat. Žijí helmy. Já si doma ještě k práci vezmu to třeba na léto, že si tam fakt postavím budečku a když přijdu jako od telefonu, jako ze servisu. Detektívek. Tak já se tam ještě půjdu sednout normálně. Detektívek pro kešík. No. Ne, ale říkám vám, ale normálně a fakt to mám odpadky. Tak, že když vidím, jak tam někdo třeba přijde, už jsem v tom takový fakt chycený, tak vidím jako, jak si třeba některé věci vyndá. A úplně si říkám, musím si pamatovat, červená kšeltovka pije Fantu, vole. Víš, jakože fakt chci někoho už jako načapat, no. To je Marek dobrý fízl, ty vole. Jo, ale je to fakt nefér, prostě jsou tam kluci, kteří opravdu uklízejí, naposledy tam byli nějaký dva jako skejťáci, kteří se udělali normálně taky uklid kompletní, no, že to tam a odešli fakt jako s krabicí plnou sraček. To byly dobrý. Jo, proto je mi blbý tam na někoho nastoupit, když prostě... Kým by si vlastně mohl poděkovat? Jo, děkovat. Jak kdyby mě, za mnou člověk přišel a řekl, hele kámo, ty tady teďka jíš tu limču, teda jíš limču, vole... Piješ, co se zvíjá? Piješ. Piješ, ty to tomuhle vyrozumí, on velice dobře rozumí. Piješ, limča si je, pije, v poradí. Jako o limonáda, to moc nevím. Jo, to se pije. Děkuji, děkuji, mě to právě zrovna vypadá. No dobrý, tak to bylo k odpadku ve skateparku. No dobrý, tak pěkně to asi můžeme přejít. Začalo tady být tak o 15 stupňů víc, že ze mě úplně, jak jsi vyprávěl. Tak normálně začalo ze mě takhle cákat, ty vole. Ale k tomu já mám taky jako dost. Jsme začali úplně kvůli něčemu jinému, ne? To je jedno. Jaký máš den, jsem se tě ptal? Vlastně... Že jsme byli s malým ve skateparku. Zařizoval nějakou skatepark v Český Třebový, který dopad naprosto příšerně, to je úplně jedno. A tam vlastně taky jako skladiště bordelu. A normálně si mě pozvali na úřad a takhle jsem seděl u stolu s 10 lidma jako z úřadu nějakýma a oni mě takhle hodili normálně jako složku s fotkama. Jsem to jako vytáhl, petlahve, tadyhle odpadky, tohle. A oni na mě, co to jako je? A já. A ty jsi řekl, to se pije, to se A tam všude ty argusy. To já ne. Říkám, no tak to je jako nepořádek, proč mě to ukazujete? A já to si tam jako neumíte zjet na pořádek? Já říkám, já? Proč já? A ty jsi tam nebyl správce nebo něco? Nebyl. No, proto, tak vy jste jako z nich jako je nejstarší, nejrozumější. To je debilní argument, no. A tak vy zase máte třeba městskou policii, nebo toho? Aby to tam jako oblídla třeba občas, jestli tam jenom dělá bodu, protože jako já chodím v 5 odpoledne z práce a budu tamhle ještě se večer jako hlídat děti, jestli ne tam neodhazují odpadky, jo. No jako, to se nám ale vůbec nezažitel, no mě jako prostě jsem se vůbec zvedal, odešel jsem. No ale jako. Ty to nechápou. Jako. No a navíc, jsem, úřadové, nevím, navíc jsem teda dělal ještě jako správce v Ústecký hale a tam to teda byl úlet, ty vole. To jako... Že tam nechávali? I takhle vevnitř, že tam i byl, jo. Ty vole, já to nechápu. Hele, tam třeba ti trvalo... Kolik toho můžeš mít, že to nedokážeš vyhodit? Tam se brutálně prášilo, takže to by trvalo třeba 2-3 hodiny, než si tu halu celou zamet, vyluxoval nebo něco všechno. Najeli děcka, vole,
šel svůj zamknout, tak se tam šel obejít. A koloběžky víc, že jo? No, že jo, jako hele, já to fakt vím, že to dělají fakt ty koloběžkáři. Nejsou to špatní lidi, ale vesměs jsou to fakt ty menší kluci prostě, no. A tam prostě úplně ten samý bordel, co jsi tam předtím uklidil za jeden den, ty vole, petláve poházený, vole, žrádlo po zemi rozházený, jo, bageta třeba, normálně hozená na zem, ty vole. A já jsem tam úplně... Pak jsem jim tam dal gauč, někde jsem se dal gauč starý, tak jsem jim tam dal, ať si tam můžou, vole, prostě sedět. Ty vole, přijdeš a on je plný odpadků, narvaný, víš, mezi těma pošty. Tak jsem tam dal prostě cedulku. Těma, ty mi dáváš, normálně, já jsem taky spocenej. Normálně na tu sedačku jsem dal cedulku, toto není odpadkový koš. A normálně, druhý den jdu zavřít, tak to tam obcházím celý, vole, a tam byla takováhle hromada odpadků vysypaná na tom gauči. Jako úplně evidentně, jako po tu cedulku to tady vysypeme. Prostě. Se ty zmrde. A je mi to jako blbý. A vzal jsem ten gauč a dal jsem ho do piči. Ale co, teď to bude jako znít blbě, jo? Ale to, co jsi tam teda jako dělal? A tak tam jako dole prodáváš vstupný a teď víš, že to bylo v Patře, vole, že jo? Tohle to, kam chodili ty koloběžkáři. Tak tam mám každý 10 tyhle, minut takhle jako chodit, vole. No jako třeba. Já bych tam... Fakt každých 15 minut přišel a řekl bych, hoši, tady prostě nebudou žádný odpadky, jinak sem nejde, ale si pamatuju vaše tváře. Ale to jsem jim tam říkal milionkrát, jim to mají úplně v píči. Ty vole, tak to jsem neudělal já. Tohle byla jedna z věcí, proč já jsem tam... To není moje. Tu si taky to... To jsem nebyl já, vole. Víš, ale tohle byl jeden z důvodů, proč já jsem přestal dělat. To prostě nešlo už s těma fakanama. Já vím, no. No, tak to uzavřeme, ne? Prostě já bych to naopak, teď jsme to otevřeli a teď bych tam začal pokračovat. Uklízejte po sobě ten bordel. Prostě lidi uklízejte po sobě, ale já to nemusím říkat, ty skejtři fakt uklízej. Jo, já to neříkám, že to jsou jako moji. Starší kluci. Ale prostě většinou jsou to starší kluci a jako vidí to tam a už prostě a ty malí, ty prostě opravdu co to ty malí klučíci tam. Nastražíme kameru. Většinou na tom, já ti říkám, já jako potom fakt zle půjdu. Prostě v Řeporích fakt jako co se týče odpadků, fakt potom půjdu zle, kamaráde. Ty to tam srovnáš. Opravdu mě to tam. Ale oni jsou jako lidi hovada jako všude. Hele, my jsme třeba senátor bydlí u bývalý manželky v Přívratě, což je asi 15 kilometrů od nás, o 10, nevím, tak jsme si udělali vejlet přes les, že to vezmem a že ho tam jako nechám a pak půjdu zase zpátky domů. A ty vole, ten bordel v tom lese, jakože máš picnic table a pod ním leží dvě plechovky krušovice, ještě krušovice, ty vole, jo. A prostě, jakože ta srnečka jde, napíchne se, jo, na tu plechovečku. No, tak jako dobře, tohle to Ale je to pochopitelný. Co nechápu už vůbec je, když seš v lese a najednou tam vidíš, tak že si tam někdo jako vyložil náklad s odpadkama. To je úplně jako to. Proč? To vůbec. Já jsem třeba taky jdeme a tam prostě normálně máš silnici hlavní a asi 30 metrů cestu do lesa a tam hozený gauč, vole. No. Ten gauč tam musel někdo na vozejku dovíst. Kurva, když už to mám na tom vozejku, tak ho odvezu do sběrného dvora. Ale hele, v jižních Čechách tam rostou gauče jakoby z mechu. Tam je to. Ne, ale je to fakt jako hustý. A hele, můj takový fakt, to jsou taky moje vždycky vnitřní sny. Mě hrozně, nebo vnitřní sny, co to je za výraz, jak se snažím jako chytrý vnitřní sen, dobrý výraz, ty vole. A tak ale, taky venkovní ty vole, sen. To je dobrý, ty vole, vnitřní sen, to bude chytrý kluk. No, ale takový můj sen je jako... Nebo i ve videích mám hrozně rád, když někdo třeba načape takový ty, co dělají podvody přes internet. Víš, jak ty hekři, co najednou jim to vypnou, nebo najednou ta kamera snímá, ty. Koukáš na takový to scammer payback? No, něco takový určitě jsem viděl, jo, to je přesně to. A mě to úplně začne, já úplně, jo, ty vole, jo, dej mu úplně na to, že ho vypni mu to všechno, znič mu život, ty vole, tím. A mě to hrozně naplňuje a prostě jsem mu takový sen je jako... Takhle najít někoho s těma odpadkama a zničit mu život. No, ale jako být třeba policajt nebo být někdo, kdo na to má tu možnost a jako fakt, že tam někoho jako načapeš a opět rozsvítíš tu baterkou a co tady děláte? A opět ten člověk jak tam takhle vysypává prostě. Bengo, normální bengo. No, ale jak kdybych mohl být benga, tak oni by řekli, a vy chcete jako nějaký honičky nebo ne, já chci chytat tyhle ty lidi. A mě by to hrozně bavilo, já bych tam kámo byl třeba 40 hodin a úplně bych najednou viděl nějaký pohyb. Já bych fakt proto žil a viděl bych tam, jak někdo takhle jenom tam sype prostě ty pneumatiky, jak tam háže. Jo, do toho lesíka, víš co, opět bych takhle jenom, pane, co tady děláte? Jménem zákona, nedělejte to, vole, víš co. A chtěl bych vidět, konfrontovat ho s tou situací, víš, jak ten člověk by jenom no, prostě jo, chceš mít to není moje, ten moment, moje. Jo, ten moment, ale... jo. Jako v takovým tom prostě tomu člověku utnout mu jako takový ten tipec, ale abych byl svědkem toho překvapení, kdy on si řekne
hej, Jani, vyhodíme to tam v noci, víš co, na to já jim seru prostě, co já to tady budu někde, hodíme to tamhle, vole, on to někdo nějak musí. A ty tam maskovaný, že to jehličí. Vole, já prostě jehličí z očí, vole, všude. Ale jak bys si odhadl, že půjdu zrovna tam? Nevím, to je jedno, tak prostě, nevím, to je jedno, to teďka neřeš, ale byl bych prostě, já bych byl detektivní týpek na odpady, vole, ale prostě, bych tam jako, odpadkovej detektiv, ale ten člověk by ti jenom říkal, Já se omlouvám, ale no mě nějak prostě nějak nenapadla, tady se jako nevyhazujou pneumatiky, prostě na mech, jako jo, prostě v přírodě uprostřed lesa, to já jsem myslel, a teď já bych řekl, ne, nevyhazujou, to máme, to jste si, pane, to jste se splet, takže v občanku máte to za 50, ne, kolik tady je v té části? 100 000. Chráněná krajinná oblast, dobrý, takže 1 000 000. Kde to máte, v peněžence, nebo jak to vyřešíme, pokutkou nějakou, a opět mu zničí život tomu člověku, a ten člověk bude prostě za 30 let někde, jako no, tak já to ještě splácím, a co se stalo, ty jsi nikdy nezaplatil. Já jsem nějak zapomněl, že se nevyhazuje lednice prostě uprostřed lesa, ty vole, kde prostě běhají srnečci a prostě zvířátka, kde to tam voní mechem, tak... Mě to nenapadlo. Ty komentáře, ty vole, skytový podcast, vole, a oni tam řeší odpad. Řešíme tam odpad, protože je to důležitá věc, vole. Protože prostě a evidentně prostě mladí s tím občas mají problém. Sebec. Má... Ale vole, to je důležitá věc. Prostě ty odpady mě fakt jako strašně štvou. A vždycky vidím ten odpad a představuji si, jak ten člověk vypadá. Víš, jak má to vytahaný třeba úplně zelený tričko, jak to už má roztrhaný ty. A prostě taková ta jak mu tam leze třeba už ten Rejoysky má. Jo, a víš, je to takový týpek, tady má takový ten prostě nějaký řetízek, přijel tam tou dodávkou, prostě tou uhnilou, jak to má přelepený, aby nebylo vidět, že už je to jako celý schnilý to auto. A já si hrozně vizualizuju celou tu situaci. A vždycky si úplně fakt ty moje představy jako chytneš a jenom ty vole, tak teď jsem se úplně lék, co vy tady? No co já tady, já to kontroluju, vole, co vy tady s tou lednicí, vole, v lese? Hej, Mjork, úplně, děkujeme. Dobrý. Děkujeme. OK, dobrý, jdeme dál. Prostě každý má svoje vnitřní sny, ty máš takovejhle, že načepeš někoho, že nakonazuje lednici. Já jsem úplně zničil tímto tom, ten konek, ale mě to úplně, vole... Super se zvěcoval, jsi z vás jako představil, jaký budou komenty, rovnou si jim odpověděl. Výborný, jako, výborný. Já vás tady fakt kurva nepotřebuju. Ne. Stačí ta kamerka jedna. Já vím, ty jsi úplně vystřelený. No, jako dobrý, tak jo. No, že po jejich bacha na toho, že tam se bude uklízet. Tam se bude uklízet, jde po vás. Tam je detektíveček. Jdu po vás. No, krásný, no. Tak bomba. Tak jo, tak to ukončíme, ne? Tak já jsem se taky docela spotil teď. No, dobrý, tak jdeme dál, co tam máte. No, co tam máme? Na něco jsme tenkrát zapomněli, ne? Jo, my jsme zapomněli. Tady na Vaška. To chci říct já. Jenom tohle a pak už... Ne, já řeknu jenom to jméno a ty budeš pokračovat. Ty to řekni jenom, ale já jemu chci poděkovat, že se mu chci omluvit. No. My jsme zapomněli na Vaška Stavárka a zapomněli jsme na něj. S čím, Marku? No, takže já jsem tady hlásil to, že v České republice nikdo nikdy, neviděl jsem nikdy, nikdo mi neřekl, že to je jinak, nikdo mi nedal žádný proof, že to je jinak, že nikdo tady u nás nenatočil frontside flip si většinou zvilí. Možná to někdo udělal, ale video proof nebyl žádný. Já jsem vyhlásil, že bych to chtěl vidět, je to tak, kluci? Ano. Jo, řekl to opravdu. A mimo jiné. Říkal jsem si, že se, já už jsem to totiž jednou někde říkal a nic se nestalo. Tentokrát jsem to řekl, říkal jsem si, dobrý, tak možná někdo se hecne už teďka. A moje představa byla, že někdo možná nějak udělá na nějakým malinkým prostě plivanci, že udělá frontkick a nějak to jako v rychlosti nějak přešmrdne do svičnou zvolíčka. Ale stala se jedna věc, hoši. Hned, to bylo snad úplně den, dva, na to tři, ještě možná to čtyři, na internet a výzvali. Prostě fakt jako hned mi poslal Vašek Stavárek, jak je na Instagramu, Instavárek, myslím, tak možný. Mi poslal, opravdu jak dělá, frontside flip switch nose wheelie na relativně vysokou zeď na vilíčka. Prostě na vilíčka to je, jako to není úplně jako územně nějaký šmrdlák. Naprosto čistý, poctivý, jako fakt frontside flip do svičnou zvilí. Co bychom to tam dali? Opravdu, tohle to bych by tam musel možná... udělat Spielberg, ale to... Nevím, to on tam ještě... Ne, hele, prostě to bych musel dát o 2 litry víc. Chci mu dát props, protože ono už je to docela dlouho. My jsme na něj pak úplně zapomněli. Jo, všichni jsme si to poslali, mě to dost lidí poslalo pak ten záběr a my jsme si to mezi sebou řekli, že to fakt dal jako nejlíp. Dal to nejlíp, fakt, to dal fakt skvěle. Skvělý. Ale úplně jsme pak na to zapomněli. Jo, já jsem si úplně představoval, jak on bude smutný, ne, jak úplně ho to bude trápit. Vole. Tak jsem mu pak napsal omluvou SMSku někdy na Mystiku, že jako fakt, že jsme na to jako zapomněli a on jenom v poho. Víš, jako podle mě to úplně jedno, ale jenom dal to fakt nejlíp. A za mě teda je opravdu první člověk,
první průf, kdo tohle to udělal. Je to prostě NBD v Čechách. Jako. No, no. Rozhodně takhle, co jsi to viděl ty, tak jo. To viděl poprvé. A udělal to nejlíp, to je na tom to krásný. To je úžasné. To je skvělý. Vašku, jo. Klobouk dole. A co teď? No. Děláme nějakou novou výzvu? Já bych měl výzvu. A jakoby, ale my jsme nevyhlašovali, že by za to něco dostal, ne? Počkej, ale měl za to, dáme mu za to jeden nealko, jeden alko Argus. Ty jo, neměl by něco dostat, nemůžete pustit nějaký trigo, ty vole, aspoň nebo něco. Já nevím, já nemůžu, já mu nic nedám, vole. Jo, já se jako za mě prostě u mě má největší respekt, že to udělal. Až ho potkáme, tak jo. Se s ním vyrovnáme nějak. Jo. No, no počkej, bylo to vyhlášený, že něco vyhrává ten člověk, ne, já už si nepamatuju totiž. Ne? Ale jako, až ho potkáme, jak se s ním vyrovnáme. Ale možná bychom ty lidi mohli motivovat tím, že jim něco jako jsme teďka teda fakt jako... Jsme debilci, ne? Buď takový jako sáskař. Fakt hlupáčci, jo. Je to tady sáskař. Sáska by bylo, že nám musí dát něco, když to neudělá, vole. Ty vole, dostal slávu na internetu, vole. Takový ten někdo kolečka, ne? To jsme se měli domluvit, tady je to fakt trapný, vole. Já nejsledovanější podcast v Čechách a o něm se tady mluví, co chceš ještě, ty vole. No to jo, jako, dáváme mu props, hele, Instavarek. Na Instagramu, no. Tak ho sleduju. A jestli nemáš přítelkyni, jak ode dneška se to začne bombit. No, no. Dobře, tak. To jsou pěkný. Až tě potkáme, jak se vyrovnáme. Predikce, no. Takže vyrovnáme se, takže mu dáme kolečka. Třeba Kuby Šindeláře. A přihlej si, když tak, stává se to, že třeba lidi na mě jako zdár a já jako taky jako zdár, ale zdár, já vlastně zdár, jo, zdár, čau. Jo. A já vlastně ale jako nevím, kdo to je a není to nic osobního. Já jako velmi často, já si prostě nepamatuju tváře, jako fakt. Nula. Prostě já jsem na to úplně hloupej člověk, úplně. Když já se kolikrát s někým fakt zakecám, pokecáme o životě, úplně o všem a já pak po druhýho nevidím, a že kdybych někdy na někoho blbě čuměl nebo něco, prostě já to tak mám, jo. Hlavně, že budete odhazovat opatky někde, tak. Jako prostě ale a to máš takovou fízlovskou mysl jakoby, že jako to, nepamatuješ tváře vůbec, tváře ale kdyby fakt to, strašně. Ale kdyby ten člověk to by nechal nějakou emoci, tak by si to pamatoval. Ne, já jako opravdu na ty tváře jsem fakt... Takže jako, když takhle uvidíš týpka, jako co bylo žral, vole, cheeseburger, vole, a takhle to odhodí, tak si budeš pamatovat do konce života ten ksicht. Tohle musí ta tvář být fakt jako něčím opravdu extrémně významná. Jako opravdu na to já jsem fakt špatný. Já mám jako... Dízlu, jo, já jako... Mně se to fakt sleje do takového jenom jako... Jak když zakostičkuješ... Prostě nevím, jako já opravdu každý má něco, tváře fakt nepoznám, na ty jsem opravdu jantar, ale třeba auto poznám fakt, mě stačí ukázat z auta, já hraju třeba taky soutěže, že vidíš jenom malinkou část sloupku a já prostě hned vím, že to je Honda Prelude, jo, nebo malinkou jsou jako úplně nesmyslný malý detaily, jak kdyby najednou to bylo třeba tady ten kousíček, jenom to, aby ti řekl, prostě tráva, víš, jakože já poznám jo. Fakt jako... Dobrý, no. Červená, jako, červená jako, tráva. Jako jenom takhle jako to, co se týče aut, a ty vždycky to je krampol. A nebo by si začichal a tráva. Tak to, no. Jako, tak to jako vím, ale na obličeji jsem no, fakt jantar. To má dává významy, že jo, teď už taky, když to ucítím, tak si vzpomenu na tebe. No, a nebude tak, to čerstvě posekaná tráva, ale čerstvě rozmáznutý hov. Tak a teď nemluvím a nechávám mluvit trávče, nemluvím vůbec, neřeknu ani slovo. Tak jo, tráva dostává šanci, nemluvím. Tak ukaž, co v tobě je. Já bych měl výzvu tady pro naše diváky. To je docela rozumný. Jelikož mi přišlo, že úplně vymizelo, že si někdo točí jako velký olí. Že prostě na videích nevidíš, že někdo přeskakuje něco velkého. No. Jako skáče. Vysoký, ne velký, no, jako vysoký olí. Já i třeba i z těch schodů se tak neskáče, jako že by někdo skákal 25. Nebo... No, protože už, vole, skočili všechno a pak už je jenom smrt. Ne, dobře, to je ale to velký olí jsem neviděl. Olí kontesty se nedělají. Dobře, ale specifiku, takže do vejšky olí. Olí ne do vejšky. Velkých schodů. Přes něco prostě jo, vysokýho. Ale to... A dávám svoji výzvu svých 85 cm, což byl můj rekord, ať to někdo překoná. A nebo může zkusit překonat ještě Lukáše Vlčka, který dal 95. Nedal 97? Dal 97, myslím. Tak 97. Dal nějaký 93. Na to pozor, někde, pozor. Fotku. Lukáš Vlček určitě bude velmi rád, pokud to řekneme správně, a určitě bude velmi nerad, pokud to řekneme špatně. Tak řekneme 99. Takže radši. Máte někdo telefon? My jsme se s ním o tom, 97 za mě. My jsme se s ním o tom bavili. Mám mu brnknout? Zavolej mu. Dobře. Ne, nevolej, ne, nevolej mu. Ne, ale tak... Říká, ta hlavní výzva je těch 85 mých. A jakož takže musí s metrem, protože to já jsem zase, mě teda přišlo zajímavý, za mě, my jsme, teď to slyším taky poprvé, jo, to není jako, že jsme tady, tak vymyslíme to, já to taky slyším poprvé, ale že mě napadlo teď olíčko, já jsem se těšil na nějaký, no to je jedno, že když, že by bylo zajímavý přes různé věci, kdyby lidi skákali, jo, ale tím se to se nezměří. Ale přišlo by mi zajímavý. Ono nejde ta věc, přes kterou skáčeš, jako změřit, jako metrem. No a to neexistuje. Jo, a podle mě tak to je u nás jenom. No. No to by šlo. Ale třeba no, já, no. Můj rekord byl postavená paleta na šířku, tam má 80 cm a na tom položený parkáč.
což je nějakých 5. Já to nesnášel, to skákání jako do vejšky, to je nepříjemná věc. To je jedno, ale já to chci vidět. Ne, jako jo, to... Já to vymizelo, já to chci vidět. Já chci vidět pořádný holý kontest. Pořádný holý kontest, tak chci vidět. A co za to nabízíš? No a to je právě. Protože to stojí hodně energie, takové olí. Nabízím za to fame na internetu. Podcastu Switch. Hele, tak musíme tady jednu věc si urovnat teda do příště. Jo. Je to ode mě blbý, protože já do toho nic nenosím. Jo. Ale tak jako ty lidi, pokud se mají být motivovaný, tak jako v dnešní době lidi motivovat, že řekneme vaše jméno. Vole, jo. Tak nebo prostě... Dobře, kdybychom měli 100 milionů odběratelů, ale máme asi 4, tak... No to je jedno, tak nějaký skate třeba vymyslíme. Se složíme, každý dá 200, vole, a koupíme mu skate. V tom... Ty vlastně nemůžeš tohle. Sportisimu. No tak to není ne? Jako, to není hazard, ne, tohle, že okay. To je jako daná věc. Tak jo, tak skate. Třeba. Ambassadors nebo co? Jo. To by se dalo nějak vyšošit tady, ne? No a teďka počkej, teď musíme, ty máš pro toho stavárka. Ať ty lidi fakt mají motivaci, ať se za to něco dostanou. No, jako, víš co, to jako sorry, to se pak dohodneme klidně, to klidně vystřihni, to tady se domluváme. Jo. Jako nějaký debilici. Ne, ale... Nic se stříhat nebude, prostě, dobře, ale chci vidět co největší olí, ale, minimálně 85 cm. Teďka chci, aby lidi byli motivovaní a něco za to dostali. A prostě. Co ty tady máš co rozhodovat? No tady to teďka říkám. No, já nebo, s ním souhlasím. Ne, od teďka chci, ale... Takže stavárek dostane ode mě kolečka, osobně ode mě. Ty vole, tak to je bomba. Ty myslím, že se do toho nemusí zapojovat žádnýma financema, ty blbou ne? Ne, já myslím, jako, že mu to předáš osobně, víš, jako, že to bude pecka. No, to asi ne, nevím při jaký příležitosti. A za to olí teda skate. No a musí být nějaká prostě motivace. Jako, to je pravda. Nebo ty to rozhoduješ, ale tak to je můj názor. No. Prostě soutěž je o něco. Lesko si bude zítra zaskýtovat, udělá 4-metrový olí a je to. No a prostě a vyhraje, legitimně vyhraje. Ale Lesko už nedá 85. Ale s tím skýtu. Ale má takovou tu pružinku. Tím ho vyzývám. Vím, že Molec, Lesko byly vždycky na olíčko. A Molec dokonce teda Switch olí. Když byly ty kontesty v odboardu, to myslím bylo. Já jsem se to docela účastnil a taky jsem docela to se mi občas zadařilo. Ale když tam byl Lesko, nebyl Molec, no chance. Mm-hmm. A Molec byl nejlepší v tom, že prostě skákal, najednou tam bylo prostě 80 něco a on furt skákal na Switch. Tam si z nás dělal moje srandu ten týpek, že? A on si do něj ještě lehal do toho Switch olí, tak jakože ho měl fakt takový to protažený. To je hustý, no. To byl Moleček Switch Master, by the way, zítra přijede a bude tady týden. Takže něco vymyslíme, nějakou skejtovačku určitě. Toho Molečku, těším se na tebe. To je miloučký, no. Tak jo, tak máme teda i výzvu olíčkovou. A my jsme měli nějaký takový téma, ale to bych ještě možná nechal. Počkej, a když ještě před nějakým tématem máte třeba přehled o tom, kdo drží nějaký jako rekord teď v olíčkách, protože mně přijde, že se to furt posune. Vím, že dřív to byl ten Wainwright, nebo jak se jmenuje. Danny Wainwright, no. 113 cm. To už jako dlouho ne. A předtím byl, takový ten... Kien Liu. Kien Liu, no jasně. Tak ten byl jako ten, držel furt nějaký rekord. No, ale teď ale já, si poslední, já si poslední fakt pamatuju toho Dinyho Wainwrighta, je možný, že to je jinak. Jak udělal to olí úplně, jak on měl ten skate pod, jako nad prdelí. Jak on ty no, nohy jasně, jasně. Je to zvláštní, jakoby, já jsem v takovém rozporu, jo. Jakože 113 ten Wainwright třeba, jo. No. A opět si říkám, ty vole, tak přece metr skočí každý, jakoby víš co, no neskočí, je to hrozně moc. Ale jako když si řeknu jako metr, a tam se takhle dostáhnu ruku, tak si říkám, ty vole, tak to přece přeskočíš, ne? No, ale jako nepřeskočíš. Přidáš jako dobrý, ale když si vezmeš, tak je to třeba tak. No, to je nesmysl, no. Ty bys... No ne, já vůbec, jak když si říkám, že vždycky tak a začíná olí kontest, tak jako já jsem to bral jako, že si jdu někam pryč něco se najíst, vole, nebo víš, jak to mě vůbec nezajímalo, jako vůbec. Já si pamatuju to 411, že mi tam stavěli takovou hradbu. A on se normálně, jak se skrčil, tak ani nebyl vidět zatím. To je neuvěřitelné. Ty vole, kde jsou ty časy, kdy někoho zajímalo olí? No, to je právě to je pravda. Dneska pokud skočíš olíčkem, vole, z 25, tak to nikoho nezajímá. Jo? To je hustý, no, jestli lidi se byli a fakt je zajímalo, kdo vyskočí olíčkem vysoko. To měl teď Chima Ferguson před loni, ten part. No to bylo novej, a to končilo to olím ze schodů, že jo? Byl last trick. No a kolik jich bylo? Jako čuměl, ty vole. 30 třeba. No ale on tam měl hrozný bomby. Jako. Tak to je největší zabiják, že jo? To je. Není. Guy Mariano je největší zabiják. Ty, no, ty máš to jako, svůj jasně, ten měl poslední profil před 10 lety, že jo? Nebo kdy?
Na tom je right. Ale znáte tu hlášku jako I would rather watch, watch Gino Push? Jo, znám to. Znáte to někdo? A proč se to říká? Jako, nevím, on se odráží zvláštně? Ne, on má, protože má úplně super styl. A že no, já radši budeš koukat na Gina, jak se odráží, než na někoho, kdo no, má to právě, hnusný styl. Já jsem to vždycky myslel, že to je myslel to hanlivě. Významy, no, já jsem myslel, že to je hanlivě. Radši se budu koukat na ošklivou holku, než na tebe. Tak bych to chápal. No, tak... A nebo taky jako... To s tím máš řešenosti, ty urážení těch děvčat z toho filmu naposledy. No. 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 Takže to jsem... Já hey, myslel, že to je na ten film vůbec já... někdo... Jako jo, ne... na Česteford už jsou komenty, vole. Ne. No. Pět hvězdiček tomu dělal ten Borec. No. Kolik to má? 90% minimálně, ne? Nejlepší. Takový to. Ne, prostě druhý to... místo. To by u těch ale... vězní se Šošek. První místo. Soutěž. To by bylo skvělý vlastně úplně udělat jako někde fakt nějakou obří, jako aby to prostě jako prank, aby to prostě opravdu takhle zhodnotilo fakt třeba 5000 lidí jako 99%, aby to fakt bylo mezi, aby to prostě na prvním místě. Aby soutěž. Prostě ta nejhorší... A druhý vykoupení z věznice Šošek. Ten nejhorší možný filmový počin, ty vole. A prostě bylo by to nejlepší. Ale to jsou takový ty paradoxy, že je něco tak špatného, až tě to zajímá, tak to je přesně tenhle ten film podle mě. Jako. Je to prostě tak blbý, no jasně, je to dobrý. Ale nejhorší je, že to nikdy nevíš, některé věci jsou jenom blbý a zůstanou už jenom blbý. No, a nejsou ani jakoby tak blbý, že to je vtipný jako nebo dobrý. To když jsme u toho, tak k tomu mám tady, jsem si udělal poznámky jako minule Marek. Já jsem si se tentokrát už neudělal. Z toho vzdál, hele. Ale já jsem třeba, já miluji komiksy od mala, jo, od dětství, prostě táta mě to naučil, Kaju Soutka a tohle. Takže když začaly ta vlna Marvelu a DC těch filmů, tak prostě jako No jenže z Marvelu se stala taková sračka, ty vole, že prostě debilní humor, debilní filmy pro děti prostě. Ale to DC furt vydrželo, ten třeba jejich Joker a ten poslední Batman byly úplně naprosto bomba. A poslední Batman je co? The Batman. To je mě to vůbec. No to je jedno. Zajímalo. A jenom ten teď v tomhle tom DC jako to mě, vyšel. Neurážíme tě, že se tady bavíme, že to nezajímá. Víš co? Jako, ne, jak já nemyslel, může během ne, toho hovoru, že ho to vůbec nezajímá. Vůbec mě to nezajímá. Já nemyslel, že mi nezajímá to vyprávění, ale že jsi, já na tyhle ty komiksy vůbec... Všiml jsi, jak jsem jako pozorně naslouchal jeho debilním kecům odpadcích. Jo, jsme tady hltali každý jedno odpadkový slovo. A kejvali jsme. Každou jeho vnitřní myšlenku. Já to nemyslel takhle, sorry, jako. On to tady ten zmrt chce převzít. No. Úplně máš nás takhle pomalinku uklízí jak ty odpadky. Zamknul ti tady, ani se neustil. Tak jsem to nemyslím, že mi nezajímá, co říkáš, to mě zajímá. Ale mě to vůbec nezajímá. Ale mě nezajímá i... Batman. Ty... Sorry, prostě, chápeš, jak jsem to myslel? Ne. No, že prostě na ty Marvelovky, že to mě nikdy je to pravda, je na mě daleko víc musnej než ty. Je to pravda. Ty vole. Já půjdu do nebe a ty... Do pekla. Tak pokračuj, promiň, já jsem prostě myslel jinak. No dobře, tak teď vyšel z tohohle univerza z DC nový film Flash, hraje v tom Ezra Miller a ten film je tak strašný, že u první úvodní scény, která trvala asi 10 minut, si myslím, že si urvu v oči. Normálně úplně, jakože ten film s Brožem byl příšerný, ale tohle bylo... Tohle to rejzlo. Ale takhle jo, to bylo. A tak jsem říkal, ne, tam... Protože ty trailery byly takový temný. On že nějak cestuje v čase, dokonce se tam mluví i Michael Keaton jako Batman. Dobře. Jo. Řekne to svoje, I am Batman. Jo. Ne, ježiš, tak to bych se tam... A teď prostě říkám, no tak to musí být dobrý. Jo. A teď ten vrchol té trapnosti, jak to naskakovalo, nemusíš se dopíčit, ale že tě to zajímá. A tak co je takovej kreten? Tak co mám dělat, vole? Tak co mám dělat? Já jenom chci říct, že prostě mi bylo u toho filmu trapně, no, což já je nejhorší. To, toho hltám, vole. Prostě by bylo dementní, trapně u filmu? Trapný humor, prostě dětský, idiotský. Hele, třeba, já nevím, jestli víte, Wonder Woman má takový laso a když někoho do něj chytne, tak on začne mluvit pravdu. No jasně, že jo. A teď ona s tím lasem zachraňovala vole Batmana a Flasha a teď je vytáhla, jo, a oni tam takhle stáli a měli to laso na ruce a Batman, ježiš, já jsem neměl ty prachy tak utrácet, měl jsem si to trošku šetřit ty miliardy. A co to do piči? Co taky si říkám, co to je? A prostě, jako dneska se na to kouknu. 47 minut jsem vydržel. Fakt, já nemůžu. Kdo to má hodnocení? 68 asi. Třeba, to je divný, to je dost docela. Jo, to je málo, ne? No tak to už je u červených skoro. Ne, jo. To šedí, já jsem vypozoroval, že při 65 to bývá velmi často film, který já se fakt jako si říkám, to je super, ty vole, proč to má tak málo. Takže... No ale tohle je prostě... Ne. No pochopil jsem, že jestli někdo někoho chytal lasem pravdy, vole, a on ve finále tu pravdu třeba neřekl, bych chtěl vrátit vstupný, vole.
No. Já jsem na to nebyl v kyně naštěstí. Takže... Takže... Já se můžu nebaví, no. doporučit seriál Silo, Silo. Nevím, nečas knížku třeba. Je to podle knížky. To ne. Naprostá bomba. Úplně to je hit teďka všeho. Je to o lidech, kteří žijou v podzemním silu a vůbec nevědí, proč tam žijou a co se děje venku a proč tam jsou a tohle. A je to strašně tajemný. To jako, a tohle zní každý, dobře. Každý díl jako ti něco řekne, ale stejně víš hovno. Je, to nesnáším, to pak musíš všechno zkouknout no, na jednou, jako protože nemůžeš. No a ono to právě no, vycházelo po týdnu, no. Že to nebylo Netflixový no, jako no, v kuse. A je to takže... na Netflixu? Ne, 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 je to na Apple TV možná, nevím. Jo. A, tak to si založil, to bys měl vědět. Je to dobrý. A ještě na Apple TV seriál Hijack Idris Elba o únosu letadla a celý se to odehrává jakoby v tom letadle. Občas je jenom nějaký jako a on je nějaký jako policejní vyjednavač nebo něco takového. A on začne s těma únoscema jako hrát takovou hru a jakoby zachraňovat ty cestující. Je to teda u pátýho dílu, je to super. Strašně dobře se na to koukám. Hej, nebereš čas, koukám. To je dobře, ale zní to dobře tohle. Když se tam zašiješ v tom tvým skladu někde a jdeš. No, to určitě. Hele, ale já jsem to jsem možná slyšel, ale já jsem slyšel o tom, je to o tom únosu letadla a v podstatě se to celý odehrává na lodi. V metru. No. Hmm, jo, to znám. Tyve, tak to je hustý. Takže druhý vtipek dneska je C-čka špatný. No, s D-čkem. No, ty vole, no. Tak já jsem si, hoši, dneska ne, tak ty připravený, ty vole. Dneska nesmím vypnout kameru i mikrofon. Ne, dneska si myslel. Dneska jsi fakt skvělý, jo. Prdeli, ty vole. Yeah. Tak to bylo blbý. Tak to bylo blbý, jo. Dobrý, hele, tak jo, dost těch sraček kolem. To byla trošku škoda. Ty vole. Hoši, tak to já mám tři vtipky, jakoby poprvé. Ty máš dneska hat-trick, kámo, co se týče trapnosti. To je super, ale víš co? A teď se v tom začal utápět. A teď... A budeš tlačit dál na půl. Jo, dál na půl, protože to máš jak u fotbalu, nebo to máš u sportu hodně tenisti, tím trpět. Jakmile se ti najednou nedaří, tak se začneš tak ty jakoby strašně si potřebuješ dostat jako na vrchol a z něj znovu zase jakoby jet a tam se chvilku drží, je to hrozně těžký. No teďka mám tři po sobě fakt jako úplně totálně stupidní vtípky. Ačkoliv teda sorry, ale prostě nevím, prostě tak, únos letadla, který se odehrává na lodi, já nevím, mě to prostě přijde super, vole, mě to přijde fakt vtipný. Ale já jsem to chytl. Já prostě nechápu, že vy jako neuděláte nějaký jako, nebo jo, prostě nepodpoříte, prostě to je dobrý, vole. Možná bys měl přestat chodit pro toho syna do školky a jo, zajít někdy mezi dospělí. No, jako jo. Ne, ale pravda, to hodně funguje, veď, na ty děti, tyhle ty vtipky. Ale děti jsou z toho nadšený, ale já si vždycky řeknu, že třeba byste se chytli a vy ne, vy takhle nejhorší, jak jenom koukáte, pak jenom. Nebo jakoby, ne. Kdybyste aspoň koukali blbě, ale vy jenom, jakože se nic nestalo, ne? Jo, no, tak to je nejhorší. Dobrý, tak nebudu to, no, nebudu říkat tady nějaký svoje smyšlený ty. To asi nepůjde. No. No. Chutná ti ta voda? To je dobře. Protože to seš jediný. A já mám ještě knihu. A ta by tě mohla bavit. Nejsou to hoši od Bobří řeky 3. Tam ještě nejseš. Prostě. Hele, ale taky mám trpný tíbeč. No. To už proběh. Tak dobrý. Když jsem se na to, jsme si dali 4 minutky takový. Jmenuje se to Svět bez nás. A je to jakoby fiktivní, když to řeknu, jako dokument, kniha, o tom, že kdyby jako takhle zmizeli lidi, z ničeho nic, ne žádná nákaza, nic, prostě by najednou lidi zmizeli, co by se dělo jako s věcma, co jsou na světě, jako s barákama. Ne, ale tak to bude zajímavý. Jo, a ty prostě to bereš, tak kdo ti to říká, nebo jak se k tomu dostává? Za jak dlouho se rozpadnou baráky, za jak dlouho, co zajímalo. Tam vydrží nejdýl, jo, a tak dále. A to jako dokument teda? No je to knížka, ale jako fiktivní kniha faktů, když to řeknu. Věci, co a to je teďka nový. Já nevím, mám to tamhle v batu, tak se podívej. Jo, takhle, aha. A je to strašně zajímavý. Já jsem se tam třeba dozvěděl, že oni, když dělali jako Manhattan, stavěli ty baráky tam a všechno, tak museli ty řeky, co tam tekly, nahnat do podzemí. A tam jedou non-stop čerpadla. Prostě furt musí odčerpávat z metra, ze všeho musí odčerpávat vodu. Odčerpávají vodu. A kdyby se ty čerpadla posrali, tak za 2 dny je celý Manhattan pod vodou. Fakt. A takže se už prostě třeba 50 let neposrali. Jako. Mají nějaký zálohy a no, tohle. Jako, no ale to jsou zajímavé to jsou fakt zajímavé věci tohle. To neříkám jako ze zlegrace. To je opravdu třeba tentokrát zajímavé. Tentokrát, co myslíš vážně. Tentokrát, jo, tyhle ty věci jsou fakt zajímavé. Toho přesně. Zajímá. To mě zajímá. Takže jo? Až dočteš Hoši od Boží řeky 2, tak se můžeš pustit do toho. No já už jsem začal trojku. Ale taky teda bych možná mohl říct, co jsem viděl naposledy, ale to je takový, no, na Netflixu. Blbec kouká na Netflix, vole, komerčně blbec. To kouká každý.
Na Black Mirror, ty... No. Ty, to jsem slyšel, že to někdo doporučuje, ale ještě se to neviděl nikdy. To se divím, ty jsi takový zvláštní slovíček. Mně se líbily ty první řady, že to bylo takový jako hodně zaměřený na problematiku sociálních sítí a takovýhle různý jako to. Teď už je to takový jako hodně... Ten první díl byl dobrý docela s tím, jak potvrzuješ ty... No, nechci spoilovat, ale jak potvrzuješ ty... No, ty vole, hoši, tak to je dobrý. Nech to spoilnul úplně. Potvrzuješ... Podmínky. Jo. Čeho? Jo, ty... No. Teď nám to všem vypadlo, já vím, co myslíš. Ty vole. Cookies. No ne, to ne, ale... Jo, vy nečtete to. Jak ona hrála ten příběh? No neříkej to, no to ty budeš spojovat. Prostě roli. Ty podmínky ujednání, nebo jak se to... Ježiši Maria, to odklikává člověk non-stop podmínky, někde. Podmínky, užívání. No, prostě podmínky, věci, no. Smluvní podmínky prostě. Catherine no. Zeta, ne, kdo tam hraje? Tu... To nevím teď, to je jedno. Tu reálnou, no. No, to je jedno. No, je to žena Bruce Willise. No hele, na to musíte přijít, jestli něco fakt nejhorší v podcastech, jako ve všech na světě, když tam jako chtějí něco, na něco nemůžou přijít no. A ten divák to jako ví a říká, je ty vole, Jackie Farwell a ty úplně no, takový ten Jongi vole a ten člověk si říká, ne vole, Jackie Farwell ty vole. Prostě, je to tak interaktivně zapojíš ty lidi do toho. Proto jestli teď jako, tak proto si rozhodně, jestli to víš nebo ne. Do komentů, kdo to no, byl. No. Tak jsi to myslel? No ne, prostě myslel jsem se tak, že na to přijít, vole. Musíš se na to přijít. Hej, já myslím, že to jde s náma velice rychle z kopce, ty vole. no, to je dobrý, no, tak na to ale to, že mě to třeba vůbec nezajímá, abys na to přišel. To do komentářů, no. To mě strašně baví, třeba ta dvojka, ne, tamhle prostě. No. Shindy, jako úplně. Mrtvej smíchy, vole, úplně. Mrtvej, úplně. No. A tamhle Spielberg. A my tady spocený, tam, vole. Naprosto znuděnej. Tamhle Spielberg prostě, no. Je, už si zase vybírá nový kola 1000 odběratelů. A kroluje prostě. Tak za tyhle debily mám dneska 5000, co? To je neuvěřitelné. Jenom, chtěl jsem osmičku, vole. Sorry, ale zas tak dobrý to není, teda ne, určitě dneska. Ne, ale víc. Jirka, Lumi volá, konečně kšef. No nic, no dobrý, tak prostě napište do komentářů ty věci, na které nemůžeme přijít, že jsme úplně tupci. Hele, a já mám poslední doporučení od sebe. Muzika, v pátek vyšel novej NAS. Nový album. Magic 2 se to jmenuje. Ty vole. To je bomba. Já s tím NASem mám takový zvláštní vztah. Já žádný. No protože on některý songy má úplně dobrý, jako fakt dobrý rap a některý říkám, ty vole, on žije? To kurva je no, za hubu. On jako teď jako poslední roky vydává každý rok nový album. No. Ježi, já myslím, že to je zase nějaký jako... Ne, ale fakt no, legendární, zavražděný. Má tam s 50 Centem i nějaký song a fakt no, mě to baví. Zatím tomu... Jako ty poslední alba, co teď vydává, mě moc jako... Ale tohle je dobrý, to je vynikající. No, zkusím, hele. Jsem k tomu není to Illmatic samozřejmě, to jsem k tomu trošku skeptický už, no. Ale a třeba to bude dobrý, no. No, tak co, dáme si témátko. Co to? Včera si na to odepsal Nějaký ty závody. Skejtový výlety. Když je to léto, že bychom se zazpomínali na nějaký s telákama, co jsme jeli. Někdy. Že jsem na všechno dělal jenom Skejtový výlety. My jsme se teď... No, s kým jsem se moje, to bavil o těch závodech? Teďka jsme se bavili o závodech a to bylo, to jsme se tu bavili s Čejkou vlastně, jo, tak to už nebudu znovu přepírat. Jak vlastně byly kvalitní, ale ty jsi nechtěl o závodech, o těch výletech, no já vidím, jak by... Ty vole, ten zmrt mě zase kazí, ty vole. Je tady vedro, nebo vám není vedro? Trochu, jo. Je. Dost. Hele, tak já nadhodím... Jako nemáme tak, na větrák třeba, že bychom si pořídili. Tak hele, jdeme asi reálné, bychom asi nebyli zvolené. Jsou super tichý, já mám super tichý doma. Fakt? Tak no. Přines, proč nepřineseš? Ale nebudeme teďka teda to... Mě nenapadlo, že budeš tak prdět, že tady hele, bude vedro. Ať si to tady opravdu může ten Ondra trochu řídit. Tak prostě, co chceš. Ondro, téma. Ne, mě napadlo, že byste se mohli pobavit. Určitě jste jezdili s kámošima na nějaký skateový lety po České republice nebo i někam jinam. A máte s tou nějaké zajímavé historky. No hele, tak to teda... Ale teď to beru jako s kámošem, ne? Že jste jeli s Nuggetem. No právě, no to nebo je právě to. Nikdy, to je právě to, s čím budu docela rychlej, jo. Já docela rychle ti na to můžu říct, nejezdil. Že vlastně nejezdil. Já taky ne. Jo, jako, my jsme... Tak to jsem hrozně rád, že jsem to ten včera hodil do Messengeru a ty jsi na to napsal jo a ty nic. Tak to je bomba. No tak to máš. Skvělý. Ne, hele, jako ono to nějak něco z toho vyplyne asi, jo. Já ale můžu hezky říct, jsme to probrali. Co vím, tak jsme jeli třeba na Summer Camp s kámošima, spali jsme a šuráci! Spali jsme tehdy
Nikolase Tušla v Prachaticích, že on tam má babičku, tak tam jsme spali. A tam má anglický mluvícího psa. Tam jsme teda, slyšícího anglický povely. To říkal, jo? Něče? Ne, to jsme tam byli. Aha, jo, tak no prostě tam si pamatuju, tam jsme jeli hodně dávno, kdy jako ty Prachatice fakt žili. A jinak jako jsme jeli opravdu na nějaký třeba lokálky tu a tam. Ale že bychom se sebrali a jeli jsme spolu na nějaký výlet, tak to mimo nějaký přesně tyhle ty skate rock tour a fotry a nějaký výlety s nuggetem a takhle, tak jako vlastně musím říct, že ne, to jsme byli ve skateparku nebo jsme jezdili po spotech někde jako třeba na Velký Ohradě, no, a jasně, tak. No jasně, jasně. Možná ale... Barcelona ještě by se dala jako zmínit, ale jinak jsme jezdili po závodech. To jsme byli prostě taky, ale to bylo taky saturovalo těma výletama, že si to prostě do jiného města. Jako určitě jsme někde kalba. Byli a jo, byli jsme na výletě, a to je taky odboardu, takový to, když se pak rozpustil kvůli tomu tým, jak jsme jeli každý do nějakého města. Jako, že bychom jeli jako vy starý páky, že jste prostě teda nasedli na, jako na vlak a jeli jste prostě s pivkama někam po republice. Takže on řekl, každopádně. To ne, tak takže můžeš mluvit. Ne, já vám nebudu nic říkat, protože to si necháme do pokračování. Na Hero Hero. Tak to se mají teda opravdu na to těšit. Já z vás něco vytáhnu. Tady jde o nějaké zajímavé historky. Tady nejde o to, že řekneš, já jsem s Nikolasem Tušlem a s Adamem Lukasem s kým jiným, protože jsem jiný kamarády neměl, že jo. Tamhle, vole, do Počernic a tam jsme skateovali ve skateparku. Úplně normálně, jako nasral, ne? OK, jo, takže... Takže to si necháme do pokračování. Do Počernic, sorry. No. Jo, a tady se rozloučíme s nehrdinama. Co jsou ne Hero Hero lidi. A prosím vás se... lidi, co je s tím Hero Hero? Už tam máme aspoň jednoho odběratele. Máme kreteny už. To neříkej, ty vole, no, jsem chtěl zabrečet, aby se lidi... Ale já řeknu to takhle, pořád si ještě platím jízdenku sem, jo, takže... Pořád to nemůžu, takže... Ne, nemůžeme brečet, ať to takhle nepůsobí. Ne, to vůbec. Prostě nebrečme a jako... Řekni to, Marku, řekni to poprvé. Ne, já takhle nebudu, já... Ne, odběr já, like, nejsem, já to chci slyšet, tak to říkáš. Není to pro denní kanál prostě jako... Jenom prostě jsem chtěl říct, že prostě, když se vám nějaký rozhovor líbí, no tak prostě za těch $5, tak si za 5 euro, tak si prostě fakt zaplatíte ještě jednou tolik. To znamená, že když vám prostě chutná nějaká zmrzlina, tak vy v podstatě, co jste jenom na YouTube a taky si vás vážíme, tak prostě ty dobrý zmrzky si dáte půlku. A pokud vám ta zmrzka chutná, tak vlastně tu půlku, která vám chutná, opravdu dáte pryč, tak je to prostě s dobrým hamburgerem, s dobrým vším. Co tady, co děláš takhle? Ne, já jsem, mě si chvilku chtělo spát. Jo, no, tak to si spí jinde, když tady něco říkám zrovna, vole, tak jsem pak cítit. Jenom jsem chtěl jakoby říct, že opravdu, máš pravdu, pokud se jo. vám to nelíbí, pokud se vám ten rozhovor nelíbí, nebo vás nebaví, a to je naprosto legitimní, to prostě může, tak to je prostě... Jasně daný, vole, tak proč by si měl jít dál? Pokud se vám to líbí, tak jenom je třeba si uvědomit, že opravdu v té další části je toho ještě jednou tolik. Plus jsem říkal ty soutěže. Zase to tady prodávám, já to nechci prodávat. Mirečku, prostě... Mirečku, stopni se. Řekni jo, to jednoduše. Řekni, dejte odběr a like. Ne, to neřekl, a to jsem tady říkal předtím. Formou jogurtu, vy jste to lidem formou jogurtu, aby to pochopili. Ne, stačí to. Formou jogurtový vodky. Ne, chtěl v klidu prostě v pohodě, jenom jsem chtěl prostě říct, tak se to jsem řekl. Tak se jo? Rozluč. Takže čau, mějte se nejlíp, všechno dobrý. Čus, prostě peace. A my se teďka přesouváme prostě do té placené části. Je to blbý, prostě jak to dneska chodí, no, je to tak. Čau, ale vážíme si všech. Ještě jdu řekni čau. Všech si prostě a to my vážíme. Nemusíme říkat. A vy musíte taky říct čau, ale to neříkám jediné. Čau. Čau. Čus. Kámo, jak hluboko jsme klesli, ty vole. Protože jdeš přece na záchod se špinavýma rukama, kdekoliv, a vezmeš si toho utěšitele do ruky. Já už to chápu. A přeneseš na ně tu špínu z těch ruk a oni si to pak lidi berou do pusy různě a... A my jsme ti to říkali, frajere. A my jsme tě na to připravovali. My jsme ti to říkali, Albert Maimon to má furt radost. Čum, jak on se v královský pobavil, Albert Maimon brečí. Čum ty na něj, jak brečí. Ty jsi v sobě normálně ztratil zbytky sebeúcty a nějaký... Ale přijde to možný. Když vy vůbec nechápete ten význam toho. My jsme nepochopili ten vtip. Jak se čumá. Ale prostě, Jirko, hlavně prosím tě, musíš zazumovat, ale zazumuj ale úplně. Ale to není vtip takhle, jak tam detail hlavy. A to mě na něm úplně neuvěřitelně bavilo. Jo. A on pak vlastně jako ještě propad těm drogám, že jo, a úplně někde jako zmizel na spoustu let někde do prdele, že se jako někde s bezďákama v LA žil a tohle. On je to vždycky na hovno, ale má to dobrý jako takovej, takový, hele, prostě je to takový blbý, ale má to vždycky jako dobrou auru.